Quod dixerit, vobis facite. Neboli, co vám řekne, učiňte. To je biskupské motto mého dnešního velmi vzácného hosta, jeho excelence, monsignora Jana Graubnera, 37. arcibiskupa pražského a 25. primase českého. Dobrý den. Dobrý den. Já vám děkuji, že jste si na mě udělal čas, protože vím, že program máte hodně nabitý a každá minuta je důležitá. A začal bych to takovou jednoduchou otázkou. Jak se dneska máte? Jak jste se dneska vyspal? Já se mám vždycky dobře. Protože začínám poděkováním Pánu Bohu za nový dar, který mě dává. Ten den nemusel být, on tady je, tak si ho mám radost. Tak to je krásný přístup. A já bych se vás takhle na začátek zeptal. Co je úlohou arcibiskupa? No to by bylo na knihu, to není na stručnou odpověď, ale biskup je středem místní církve. Místní církev, to je dneska diecéze. Kolem něho se vytváří společenství. Jistě je to jenom člověk, který ale má za úkol spolu vytvářet s těmi ostatními společenství, ve kterém se můžeme setkávat s Bohem. Kristus totiž slíbil, že jsou dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. A tak se musíme snažit o to, abychom byli v jeho jménu, což vyžaduje hlásat evangelium, což vyžaduje učit, ale taky budovat vztahy, budovat společenství, které je otevřené, to znamená ve společenství, má-li vzniknout pěkné společenství, musí každý být sám ze sebe a otevřít se. A má-li to společenství dobře fungovat, tak musí být otevřené i ven pro nově příchozí. Takže společenství církve je tu proto, aby vydávalo svědectví o živém Bohu, o Kristu přítomném mezi námi. Vedle toho biskup samozřejmě nese jakousi zodpovědnost organizační za strukturu toho biskupství. Jak v té službě, aby tam nechyběla jednak liturgie, jednak hlásání evangelia, výuka, katecheze, ale taky charita a služba sociální, která k tomu patří. No a nakonec je to taky kus zodpovědnosti jakési hospodářské, protože to společenství má nějaký majetek, jsou tady kostely, jsou tady fary a všecko to chce nějak fungovat, platit provoz a opravy a tak dál. A to se musí nějak koordinovat. Takže biskup je jakýsi koordinátor takovéto služby a práce, spolupráce celé diecézy. To jste řekl moc krásně a zajímavě. A vy jste byl, myslím, od roku 1992 až do vašeho jmenování pražským arcibiskupem, arcibiskup olomoucký a metropolita moravský. Co se ve vaší funkci změnilo? No to základně stejné, co jsem popsal. Ať je to tam, nebo ať je to v Olomouci, nebo v Praze. Samozřejmě, že mnohé konkrétní věci se liší. Tady je třeba víc obyvatel, než bylo v olomoucké diecézi. Ale zase tam bylo více věřících, než je tady, nebo účastníků na bohoslužbách. Tam byl dvojnásobek ve srovnání s Prahou. Ale vedle toho vidíme, jak se společnost mění a tím pádem i církev, když se lidé třeba stěhují, že se do Prahy stěhuje hodně lidí, třeba z té Moravy, takže tam ubývá obyvatel, zatímco tady přibývá. A to všechno prostě je potřeba brát v úvahu, když, ale já jsem pořád na začátku, takže se snažím tady tu situaci poznávat a reagovat, jak se patří. Já jsem se taky nedávno přestěhoval do Prahy, takže znám to, jste tady teda díl než já. A já bych se vás zeptal, jak jsem na začátku říkal, máte opravdu hodně, když říkám hodně, tak opravdu hodně, nabitý ten kalendář, což vím moc dobře, protože když jsme se domluvali na rozhovor, tak
přesný čas musel být určen, aby se nic nepropáslo. Máte někdy čas se třeba jen tak projít po Praze? No, někdy jo, i když je toho hodně málo, ale abych řekl pravdu, dolů do Prahy zase moc nechodím. To už je tady lepší si zajít na Petřín, anebo tady do zámeckých zahrad, protože když se člověk potřebuje odreagovat, tak je lepší se projít někde po parku nebo po lese, než mezi domy ve městě. Ale samozřejmě, například, já jsem zvyklý už mnoho let na Bílou sobotu si udělat takovou pouť k Božímu hrobu. V Olomouci jsem to dělával tak, že jsem sedl do auta a jel někam, kam mě napadlo. A všude byly kostely otevřené, tak jsem se zastavil v nějakém kostele a chvilku pomodlil u Božího hrobu a zase jsem jel dál. A tady jsem to mohl dát pěšky. Tady jsem se šel z Hradčan na Malou Stranu a do Starého Města. A tak jsem navštívil asi 10 kostelů a nakonec se tramvají vrátil zpátky. Takže jsou příležitosti, kdy procházím jen tak městem. To je pravda. A vy jste, já vím, že vy jste chtěl být v podstatě knězem, biskupem už od útlého věku, ale neměl jste to v mládí lehké. Měl jste toho spoustu různých úskalí a tak, abyste mohl vystudovat teologii. Řeknete nám k tomu něco víc, i mě, i mým divákům? Řeknu, ale napřed opravím jednu věc, že od dětství jsem nikdy netoužil po tom, abych byl biskupem. To mě nenapadlo, to jsem si nepředstavoval, ale knězem jsem být chtěl. Je pravda, že když jsem pak vycházel ze základní školy, chtěl jsem se hlásit na gymnázium, tehdy to byla SVŠ, střední všeobecně vzdělávací škola. A všichni mě říkali, ty se zbláznil, víš, že starší sourozence na školy nevzali, že nesměli studovat, protože rodičům kdysi znárodnili majetek. A tak jsme byli na černé listině a já si dobře pamatuju svou takovou první samostatnou pouť na svatý hostín v té 9. třídě, kdy doslova to samozřejmě nevím, ale když jsem tam prosil tak nějak v tom duchu, panu Maria, tady děláš zázraky, mě nic nebolí, ale říkají mě, že kdybych se dostal na gympl, tak by to byl zázrak. Já si myslím, že mám být knězem. Bez gympl to nejde. Jestli si taky myslíš, že mám být knězem, tak to nějak zařiď. Nevím, jestli to byl zázrak, ale vzali mě. Sice přišel na moji zkoušku přijímací dokonce i předseda národního výboru. Zkoušeli mě i z náboženství a nakonec mě řekli, že mě přijmou s tím, že se jim snad podaří mě převychovat a do maturity řeknu rodičům, že už mám svou hlavu a do kostela chodit nebudu. Tak jsem se s nimi o tom nehádal, ale do kostela jsem chodil dál a vedl jsem ministranty. No je pravda, že jeden moudrý kněz mě tehdy poradil, ať před maturitou nedávám přihlášku do semináře, protože by mě nemuseli k maturitě pustit. Tak jsem podal přihlášku na medicínu, obor zubní. No, zkoušku udělal, přijatý nebyl, protože ze školy jsem měl krásné doporučení, kde byla větička, kterou si pamatuju. Světový názor, který zastává, mu zásadně brání v hlubším poznání přírodních věd. Proto ke studiu nedoporučujeme. Tak, ale měl jsem maturitu v kapse, tak jsem to šel zkoušet do semináře, i když už bylo po termínu, ale řekli mě tam tehdy, že pro Olomouc tam je volné místo, protože někdo, kdo byl prověřený, se nedostavil k přijímačkám,
No ale když v Olomouci slyšeli, že nemám dělnický původ, a já se sice bránil, když jsem říkal, že jsem se narodil půl roku po znárodnění, ale řekli mi, že si napřed ten původ musím získat. Tak jsem šel do Zlína, tehdejšího Gottwaldova, do strojíren, kde jsem pracoval ve skladu nástrojů, ale jenom rok, protože v 68. jsem to zkusil a v té jiné atmosféře se podařilo, že jsem se do semináře dostal. To jste měl opravdu těžkou cestu, která se nakonec vyplatila, jste tam, kde teď jste, a mně se to moc líbí, jak jste to říkal. Vaši rodiče teda měli krejčovskou dílnu, kterou nakonec bohužel komunisté znárodnili, myslím, že po znárodnění se jmenovala Šohaj, ale máte ke krejčovství vztah? Bylo to spíš prázdlavský, protože šli jenom košile a trenýrky a takovéhle věci, no, ale no, já k tomu moc vztah nemám. To babička byla šikovná švadlena, ale ta byla vyučená ve Vídni a dědeček byl obchodník, no tak to spolu začali. Nějak dědeček po válce zemřel, tak to přebrali jeho synové, ale jako kluk jsem to sice zkoušel, nějaké šití, ale dokonce vyšívání, ale pak jsem z toho vyrostl a už jsem se k tomu nevrátil. Často bývají právě babičky jakože šikovný, a i moje babička je šikovná, umí dobře šít. Otče arcibiskupe, vy nyní bydlíte v blízkosti katedrály našich svědců svatého Víta, Václava a Vojtěcha. Svatý Václav byl patronem míru a stále je. A vychovávala ho hodně jeho babička Ludmila. Pro mě jsou prarodiče velmi důležitý. Ne však všichni mladí mají ke starším lidem úctu. Co byste třeba mladým vzkázal, protože já vím, že starší lidé můžou hodně pomoct a mají hodně životní moudrosti, která lze i v dnešní moderní digitální době použít. K budování vztahu jsou potřebné vždycky obě strany. Je potřeba, aby ti starší nebo staří se snažili být otevření a přijímali ty mladé, aby oni cítili, že ti staří je mají rádi a že pro ně chtějí dobro. Mladým je určitě dobře doporučit, aby byli svobodní, aby byli odvážní, ale zároveň, aby nemysleli jenom na sebe. Protože cesta k moudrosti, ta vidí širší souvislosti. Dneska je jedno nebezpečí, že my dokážeme se rychle proklikat k nějaké informaci, ale máme problém s tím, abychom se promysleli ke skutečnému poznání. A my sice si vygooglujeme nějakou informaci, ale vůbec nevidíme souvislosti, příčiny, důsledky. To je potřeba mít k tomu širší pohled. A tím jenom chci naznačit, že mladí potřebují i v tom digitálním světě, ve kterém se pohybují, k tomu, aby byli moudří, vidět souvislosti, a k tomu patří i historické souvislosti. Je dobře, aby oni jsou zvyklí se dívat na věc z jejich úhlu pohledu. Protože jestli je někomu 10 nebo 20, no, tak se dívá prostě z téhle své zkušenosti. Jestli je někomu 50 nebo 80, tak zase se dívá už na věci taky se svou zkušeností. A myslím si, že k moudrosti patří to, abychom uměli vidět oběma očima. I tou odvahou a touhou po svobodě a poznání mladých, i tou zkušeností nazbíranou těch starších. Jen tak je ten pohled plastický. To jste řekl opět moc krásně, mě se vás úplně úžasně poslouchá. A já přitom, jak vás poslouchám, tak jsem se tady zadíval, vy to tady máte krásně ozdobený, a tam jsem si všiml, že je zvon, ta jako malinký. A já bych se vás zeptal, já jsem se dneska ráno, jak jsem si jak, jo, nějak učil, tak jsem se ještě dneska ráno dostal k článku, kde bylo napsáno,
že když jste byl jmenován a byla vaše první mše tady v Praze, že zazněl největší zvon v republice Zikmund. Jaký to byl pocit? No, já asi všechny překvapím s tím, že ten zvon je sice nádherný, ale není dost slyšet. On je slyšet, když stojíme kolem katedrály, tak tam je slyšet samozřejmě. Ale stačí vejít do katedrály a pustit varhany a už o tom nevíme, že tam zvoní tak velký zvon. Samozřejmě je to vzácný poklad, takovýto zvon, který není ovládaný elektricky, nemá žádné motory. Ten se rozkývává opravdu lidskýma rukama, protože je důležité zachovat určitou citlivost, aby třeba nějakými přílišnými nárazy nespůsobilo se třeba jeho prasknutí. Takže u starých historických zvonů se vždycky zvoní ručně. No a tady je občas při mimořádných příležitostech slyšet všechny zvony, včetně toho zvonu Zikmund, který je i jako když posloucháme nějaký orchestr a potřebujeme tam basu, tak ten dává samozřejmě ty nejhlubší tóny, ale do té hudby všech ostatních zvonů ten tam tvrdí muziku. To je zajímavé, a když jsem mluvil o těch starších věcech, už jsem se vám jednou viděl a všiml jsem si, že máte takový krásný křížek, jestli byste ho mohl ukázat. A máte na něm teda z krystalu červeného, nebo co to je, srdíčko, nebo takový prostě. A já to teda vím, ale mohl byste mým divákům říct, s čím je spojen? Navážeme tím na ty starší zachované věci? Tak, je to dubové dřevo, ale cena je tím, že je to vlastně odříznutý kousek ze skřipce, na kterém byl umučen v roce 1620 svatý Jan Sarkander. Při opravě kaple se restauroval i ten skřipec a ta část, která byla v zemi, byla uhnilá. Z rozhodnutí památkářů se ten uhnilý kousek odřezal a upevnilo se to jinak, aby to nehnilo dál. A tak z toho odřezaného kousku se podařilo udělat několik takových křížů, které nosí biskupové dnes na krku. A ten rubín, no není to přírodní rubín, je to chemicky vyrobený rubín, ale je tam proto, že první životopis svatého Jana Sarkandra, který vyšel hned rok po jeho smrti, se jmenoval Rubín z Moravy. Tak proto rubín zasazený do kříže z dřeva, na kterém tento svatý byl umočený. Tyjo, to je hodně letitý. Kolikátý jste říkal rok? 1620. To je hodně starý teda kousek dřeva. Když už mluvíme o těch svatých, já jsem tady na začátku nezmínil, vy se celým jménem jmenujete Jan Bosco Graubner. Proč zrovna Bosco? Já vím, že Don Bosco hodně pomáhal těm mladým, vím, že i vy hodně teďka se zaměřujete na ty mladé. Čím vás Don Bosco inspiroval? Tak já musím říct, že to bylo rozhodnutí mých rodičů, že mě dají takové jméno, protože při křtu jsem byl takto pokřtěn a takto zapsali do křestní matriky tenkrát. Tenkrát svatý Jan Bosco, řekněme, byl moderní svatý, protože to nebylo dlouho po jeho svatořečení. Můj tatínek byl jako student salesiánským hnutím oslovený a uvažoval dokonce o tom, že chtěl odejít do Turína.
k Salesiánům, tady tehdy ještě nebyli, a první kandidáti odcházeli do Turína studovat, ale rodiče nesouhlasili, tak zůstal doma, ale vztah k Janu Boscovi mu zůstal, takže potom třeba, když vedl podnik, tak například za války dost pomáhali tím, že Salesiánům, kteří měli tehdy v Ořechově u Polešovic dům pro kluky, tak jim třeba dodávali prádlo a pomáhali touhle cestou. A moje maminka byla za svobodná katechetka a svatý Jan Bosko ji oslavil, byli blízký, takže potom, co nejstarší syn dostal jméno po tátovi a dcera potom po paní Marii, tak pak přišel Jan Bosko. A pak přišla teda i další dcera, která měla jméno po mamince. Takže, a pak přišel ještě jeden. Kolik vás je vlastně sourozenců? 5. Ty jo. Otče arcibiskupe, co děláte rád ve svém volném čase? Co to je volný čas? Něco takového já neznám. Já dělám rád to, co patří k mému povolání. Takže u mě koníček a práce je to též. Tak to máte dobrý, že když má člověk, mě třeba to, co dělám, taky baví. Když to má takhle člověk, tak pak si řekne, jo, teďka jdu do práce, ale mám to jako zábavu. No, tak nějak. Já teďka odbočím od tohohle témata. Vy jste se setkal s mládeží, která se připravovala na Světové dny mládeže v Lisabonu. Co jste jim třeba řekl? Mohl byste to povědět mým divákům? Citovat opravdu nebudu, protože si to nepamatuju, ale setkal jsem se už za ta léta od roku 90 s mnoha skupinami, které odcházely na světové setkání mládeže. A skoro vždycky si to říkáme podobně. Jdete do společenství církve, abyste zažili, že církev to není jenom vaše rodina věřící nebo vaše farnost, ale to je světová záležitost. A tam, když poznáte a potkáte lidi, kteří jsou z jiných světadílů, z jiných národů, z jiných jazyků, vidíte, že církev je opravdu všude světová. Každý jsme trochu jiný a v každém místě se to prožívá trochu jinak. Ale je to fantastické, že tolik lidí na světě, nejen v historii, ale i dnes, jde za Kristem. Běžte s nimi. A když prožijete to povzbuzení, tak se vrátíte. Tak na to nezapomeňte. A zkuste z toho žít a zkuste se o to dělit s druhými, protože rozdělená radost je dvojitá radost a víra, kterou máš v sobě, v tobě roste, když ji předáváš dalším. Ty jo, to by měli lidi teda si pamatovat, to si všichni pamatujte. A jelikož na Světových dnech byl papež určitě, vás jako každého kardinála, arcibiskupa musel vysvětit papež. S kolika papeži jste se třeba za život setkal osobně a kolik jste jich za svůj život zažil? Tak, trošku doplním. Každého biskupa papež nesvětí, ale každého papež jmenuje. Takže papežem jsem byl jmenován, ale mým světitelem byl vlastně můj předchůdce, arcibiskup Vaňák v Olomouci. A vždycky je to tak za normálních okolností, že toho svěcení se zúčastňují aspoň 3 biskupové, takže je tam jeden světitel a 2 spolusvětitelé.
ale téměř vždycky je tam napsáno v tom jmenovacím dekretu, že může ten kandidát přijmout od svěcení od biskupa, kterého si vybere od kohokoliv, jo, kdo je v církvi opravdu uznaným biskupem. A s tolika papeží jsem se setkal, no tak mě jmenoval Jan Pavel II., svatý Jan Pavel II., s kterým jsem se setkal několikrát, jednak při jeho návštěvách tady v republice v roce 95, 96, 97, ale třeba i jinde, když jsme byli třeba na tom prvním světovém setkání mládeže s papežem v Čenstochové po pádu komunismu a pak na řadě dalších míst, třeba při jeho návštěvách Polska nebo Slovenska, ale i v jiných zemích, třeba ve Slovinsku jsem byl při papežské návštěvě, ale a při různých audiencích, ale samozřejmě jsem se s ním setkal jako každý biskup při takzvané návštěvě ad limina. To jest jednou za 5 let má každý biskup povinnost navštívit papeže, a nejen jeho, ale i úřady papežské. Jdou tam biskupové společně. Napřed dostaneme takový velký dotazník, který se musí vyplnit, takže je to taková úřední zpráva o stavu diecéze za 5 let. A to se potom, různé části té zprávy se projednávají potom na různých těch papežských úřadech. Ale při té příležitosti bylo několik setkání. Jan Pavel II. Nás třeba pozval k obědu, nebo nás pozval ke mši svaté do soukromé kaple. Spolu s ním jsme koncelebrovali. Pak byly ty úřední rozhovory. Takže tam měl tehdy každý diecézní biskup 1/4 hodiny s papežem a na posledních 5 minut mohli přijít pomocní biskupové, když měl pomocné biskupy. No a tam vzpomínám jednu takovou perličku, kdy už byl nemocný a si zlobila ho levá ruka, takže pozval nás k obědu, ale on dostal jídlo už nakrájené a jedl jenom vidličkou, nůž nepoužíval. A tak se podíval na kardinála Vlka, který seděl vpravo od něho, a na mě, který jsem seděl na druhé straně, a říká: Pán Bůh ví, co dělá. Vzal mě levou ruku, vzal mě levou nohu, ale nechal mě hlavu, abych to mohl vymyslet, a pravou ruku, abych to mohl aspoň podepsat. Tak to uvádím jako jeho přístup takový, s takovým nadhledem, že nebyl člověk ubrblaný, unaříkaný, ufňukaný, ale s nadhledem se dovedl podívat i na věci, které byly třeba náročné a těžké. Ale podobně jsem se setkal s papežem Benediktem nebo s papežem Františkem, u něhož jsme byli už na návštěvě ad limina 2x. Tyjo, takže hodněkrát jste se setkal. No. Tenhle rozhovor byl teda celý opravdu zajímavý. Já vím, že vy už teďka budete mít další věc naplánovanou, takže já jsem moc rád, že jsem se s vámi mohl setkat. Přeji vám hodně šťastných úspěchů, hodně vysloužených mší, hodně křtů, hodně svadeb, málo pohřbů a ať se máte dobře. Takže děkuji za rozhovor. Děkuji, všechno dobré. Loučí se s vámi jeho excelence monsignor Jan Graubner a Tomáš Hrnčíř. Toto video vzniklo díky podpoře Marie Zelená Fashion, která kromě jiné tvorby tvoří liturgické oblečení pro kněze, jáhny a ministranty.
Z umělecké tvorby zde vidíte šaty pro pražské Jezulátko a šaty k poctě Panny Marie svatohostýnské.